Tak dámy a pánové, uběhla nám polední přestávka. Tak poprosím všechny přítomné, aby zasedli do svých lavic. Myslím, že ta hodina byla dostatečný prostor k diskuzi mezi vámi. Tak prosím, když tak další diskuze veďme o přestávce. My jsme vlastně odhlasovali, nebo došlo k hlasování o těch návrzích do programu. Pokud mám správnou informaci, tak žádná změna v programu nenastala, to znamená, že ten program, který máte před sebou jako návrh rady městské části Praha 11, tak je bez změny a v této chvíli bychom měli odhlasovat program jako celek. Takže prosím všechny přítomné tedy, aby jsme a organizační a technické oddělení, aby jsme tedy dali hlasovat o návrhu programu jako celek. Prosím. Tak prosím pěkně, máme informaci, že technické zařízení hlasovací nefunguje. To je překvapení, ale. Pán Bůh to vidí, pán Bůh to nechce. Ale to nefunguje nikomu, nějaký ne. A mě, já to zkouším, a mě taky ne. Ještě problikne, tak taky ne. Dámy a pánové, mám informaci, že případná závada byla teda odstraněna, tak poprosím, teďka můžete ještě vyzkoušet, jestli vám se zobrazuje technická či nikoli, případně diskuze. To je poprvé, co se pan Holan hlásí o slovo, tady vyzkouší. Je to aktivní a funkční. Jindy to nenapadne. Tak, jakmile nám zmizí poslední technická, případně příspěvek do diskuze, tak poprosím o to hlasování. Ještě tam mám pana Vrkoče, tak jestli by si zrušil technickou. Chcete technicky platit? To byla zkouška, tlačítka. Tak ji prosím zrušte. Ještě jednou zmačknu technickou, ono se to zase odhlásí. Tak, teď tam nikdo není. Takže prosím o hlasování o programu jako celku nyní. Hlasování 49, pro 25, proti 1, zdrželo se 8, nehlasovali 4, to znamená, program byl schválen a online Zuzana Ujlivá byla také pro.